Hi Annie Babes. Ahoj AMK Gang a my tě zdravíme s další epizodou našeho podcastu. Annie a AMK Talk. Vítej tady a jako první bychom chtěli poděkovat předplatitelům na Hero. Jste skvělý, děkujeme moc. Já jsem takový tvůj hype man dneska. Pokud jste ready si tady sám chvilku posedět, tak si pěkně vyčilujte, dejte si něco dobrýho, nebo když řídíte, soustřeďte se na cestu a my vám tady budeme povídat. To vypadá, že máš čaj? Já dělám, jo, že jo. Ano, ale máme tam vodu. Ať se dají čajíček, ať si to užijou dnešní epizodu. Už začínáme speciální halloweenskou edici, tak doufám, že si to s náma užijete. Tohle téma, který dneska tady budeme probírat, jsem vybral já. Je to tak, vybral to on. A to téma je? Mám to říct já, když to vymyslel ty. To téma je, pojď. To téma je UFO. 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 Rozhodli jsme se, že dneska se chceme navzájem překvapit, takže ty nevíš, co budu já říkat, já nevím, co ty budeš říkat, tak se moc těším na tu část. No tak ty jako tušíš, já už jsem ti že jako naznačil, ale tak. Ale nevím podrobnosti, tak se na to moc těším. Stalo se to, že se našly malý tělesní schránky, které byly mumifikované. A tyhle ty schránky, prosím tě, tak se našly v Mexiku. Byl mexický kongres a ten kongres jako udělal k tomu konferenci a řekl, tak my jsme tady našli aliens prostě. A já jsem si k tomu našel i informace, protože by tohle to připadá, že už to jakoby není hoax. Protože o tom píše BBC, Daily Mail, New York Times, prostě je to absolutně... Už se toho chytla média prostě. To všude a hlavně agentura Reuters, která je jakoby... Ta stojí za vším třeba, ta jakoby hodně zveřejňuje věci ohledně voleb a tak. A je jako důvěryhodná? No právě, že je. No a tyhle teď dva malí skřídci byli vlastně našli i s dalšíma třema tělama. Našli se v roce 2017 v Peru, v dolu. A že s tím šli ven až teďkon, víš, jakože mi to divný, že 6 let to nechají. Jakože myslíš si, že to zkoumali tak dlouho a proto čekali a opravdu to za 6 let nemohli identifikovat a proto s tím jdou ven, že opravdu to je teda asi jako mimozemská bytost? Ono jde o to, že tady, já chci jmenovat toho člověka, který jako fakt to řekl, že to není prostě random babička tamhle povídala prostě na vesnici o UFO. Ale jmenuje se James Mosson, jestli to čtu správně. Ten tvrdí, že má důkazy, že nalezená těla nejsou lidského původu. Oni, když teď s tím šli ven, tak vlastně to zkoumal nějaký mexický forenzní prostě doktor. A ten teda doopravdy prohlásil, že jsou to jakoby... že ty kosti nejsou ani zvířecí, ani lidský, prostě ničemu se to nepodobá. Oni s tím šli s tímhletím tělem a dali to na CTčko, vlastně na rentgen a našli tam normálně kosti. Že vám tady dáme fotku, ať se podíváte, vypadají absolutně... Mě to neukázal, ukáž mi to. Počkej, já tě ukážu. Dokud já uvidím, nevěřím. Jsou takhle malý. Jakže? Takhle malý. Ale kdyby to bylo popravdový, tak mi to přijde hrozně roztomilý, že jakoby mimozemštění jsou takovýhle malinkatý a roztomilý. Vidíš tady, abys viděla i jako, že to je fakt rýu. Ty tam ležej normálně, když no. Je nějaký pohřeb. Ale jako mně to přijde divný, že jsou takový jakoby natáhlý, víš co, že tak jako zvláštně ta proporce. No hlavně teda ta hlava za mě, jak to má tu pusinku, viděl jsi to? To mají normálně jak sosáček. Všiml jsi z toho? Všiml. A i ty zavřený oči, jako zvláštní, jediný, co mi na tom přijde zvláštní, že to odpovídá všem, tak nějak všem těm našim představám. Jo, no. Synchronizace. Jak jako vypadají. Že jo, že jako všude, kde ukazovali třeba nebo tak, tak jsou jim porovný. Jenom teda jsem si myslela, že budou mít třeba 2 metry a ne, že budou mít 30 centimetrů. Ne, jsou právě malý, že jo. Což je divný, ale... A kdyby to bylo roztomilý, kdyby to byla pravda. A zároveň to vypadá jako, že je našla vlastně tato naše lidská rasa dřív, vlastně před těmi tisíce lety, mumifikovali je, zahrabali je a my jsme je teď vlastně jakoby našli. Takže my jsme našli, co už našli. My jsme našli, co už našli. No, já bych věřila tomu, to, co jsi říkal. No, já bych věřila tomu, že nás vždycky jako připravují třeba 20 let na něco, že postupně dávají hinty do různých seriálů, do takových... Do Simpsonu, myslíš? No, třeba, protože jako promiň Simpsonovi, to bude podle mě samostatný díl.
jsem znovu musel být samostatný díl podcastu, jo. Protože to je jako, to bychom to byli hodně dlouho. Ale víš, že věřím tomu, že nás připravou, že do takových těch mainstreamových médií vždycky občas něco hintnou, aby jsme na to jako lidstvo byli připravení, protože kdyby se to udělalo najednou, tak by byl totální chaos a zbořil by se systém, podle mě. No, tak schválně, kdy ty jakoby setkala poprvé s mimozemšťanama? Tak já jsem se pamatuj s nima nikdy to? Nesetkala a to ne, se jako, pak nebo. Počkej, ne jako s nima přímo, ale jakože kdy ty vlastně s tím pojmem, víš, jakože ti maminka řekla, a tohle jsou mimozemšťani. Zelený malý mužičci. Mně přijde, že tak nějak jako, že občas se to skloňovalo jako už od mýho dětství. Že jsou tady s náma vlastně celou dobu. Že vlastně celou dobu, co jsem se narodila, tak vždycky, já nevím, i když mi bylo 6, tak občas někde někdo řekl něco jako UFO. Víš, jako, že fakt se to s náma táhne celý život a člověk se na to připravuje. A vlastně bylo hrozně vtipný, to jsme oba dva, že postřehli na TikToku, kdy americká vláda oficiálně oznámila, že tady vlastně teda ty mimozemštění, jako, že tady vlastně to UFO je. Přesně tak. Že to vlastně oficiálně potvrdila americká vláda, to nevím, jestli jste postřehli, ale právě co na tom bylo to nejzajímavější, bylo to, jak reagovali, nebo spíš nereagovali ty lidi. Že všichni lidi, jo super, ale my tady bojujeme, aby jsme mohli zaplatit vůbec nájem, takže nás to moc nezajímá, moc nás to nezvedlo ze židle, už jsme na to byli všichni ready. Tak to na tom přišlo úplně fascinující, že já bych čekala, že bude wow, potvrzený prostě mimozemštění. A my, tak jsou tady s náma, jdeme dál. Jo no, a jakože my jsme si třeba teď říkali, kdyby se to stala ta situace, jakože by tady jako přistáli, že jo, a teď my s kámošem prostě, no tak by přistáli a prostě tady hned v Česku tak, sociální, zdravotní, pěkně do práce. Oni, tak my zase letíme domů. Bye, bye, neměj strach. Neměj strach. A oni chtějí volat domů, tady nechtít být. Jo, no. Já jsem o tom přemýšlel, kdy vlastně jsem se potkal jako poprvý s tímhletím názvem. A víš, co to bylo? Normálně reklama na marťánky. Pamatuješ si je? Marťánci. Přesně tak. A já si právě na to pamatuju, že jsem úplně mámu prosil, kup mi ty marťánky, já je prostě potřebuju. A potom, že jo, samozřejmě jeden denně, ale já jsem je sežral všechny. Úplně jsem se osypal jak sviň. Ty jsi sjedl všechny. To já si pamatuju, že tam bylo přesně dávkování snad jeden nebo dva denně. Jo, a já jsem vždycky, takže jsi taky měla. Já jsem tajně, taky jsem je měla pravidelně. A vždycky jsem z nich snědla třeba pět a když se máma nekoukala, tak jsem si vzala jich víc vždycky. Ale nevzala jsem si teda všechny, to bych se bála, že se mnou něco stane. No. Ale všichni jsme měli podle mě jako malý. Oni už se nevyrábějí, ne? Nevím, ale vždycky k tomu byla nějaká svítící tuška, tu jsem teda nikdy neměl. Ježiši, jo, oni k tomu special velkýmu balení vždycky dávali něco s těma UFO. Chci se zasmát, protože já jsem na svůj Instagram jsem dal vlastně, jakoby napsal jsem lidem, že co by jako dělali, co by nedoporučili mimozemšťanům, kdyby tady mezi náma reálně přistáli. Máš to dlouhý nebo ne? Nechceš ne, tohle nechat jako nakonec? Nebo chceš ne, to dát teďko? Mám to krátký, jako jo, fakt se zasněješ, protože... Co, jak to bylo? Já jsem tam napsal, že co by lidi nedoporučili mimozemšťanům, kdyby byli tady jakoby mezi náma. Okay. Kdyby přistáli, chápeš? Aha. Jsou tady úplně... Chviličku. Co nemají dělat prostě. Přesně, přesně. Takže Bára píše, že by jim nikdy nedoporučoval, aby hráli zem je láva. Já prostě to miluju. Poslouchej. Tomáš by nikdy nedoporučil mimozemšťanům volit SPD. Souhlas. Počkej. Romana byla taková striktní a ta napsala, že by nikdy nedoporučil mimozemšťanům fetovat. Ty vogono, ale jako vlastně... Představ si svetovaný mimozemšťana. A hlavně, jak by to pak dopadlo, ta invaze, kdyby byli všichni svetovaný mimozemšťani, který by nás úplně ovládli. David byl takový, jakoby v rámci mezí v pohodě, ten napsal, že by nikdy nedoporučil mimozemšťanům koukat na zprávy. Představ si toho mimozemšťana, jak říká, no hele, tady mě mohli vzít z lepšího úhlu. Já prostě miluju náš český humor, chápeš? Teď se pustíme teda do mojí části. Já jsem si tady připravila 10 faktů o UFO. Tak jsem si říkala, že by to mohlo být jako zajímavý. Yes. Tak jako první, tady mám, jak vůbec vznikl termín UFO.
Byl poprvý použit v roce 1947 a informoval tak pilot Kenneth Arnold, doufám, že to říkám dobře, a použil právě termín UFO, jakože je to v češtině, to je neidentifikovaný létající objekt, takže v angličtině unidentified flying object. Object. Takže to je vlastně, UFO je vlastně zkrátka tohodle z toho a použil to tenhle ten pilot, když popisoval právě objekt, který byl viděn a nemohl být identifikovaný. Takže takhle to vlastně vzniklo v roce 1947. Hustý. No, potom tady mám jenom takový zajímavosti, že v letech 1948 až 1969 bylo celkem 12 618 vidění UFO zaznamenáno. A potom to bylo vlastně vyšetřováno UFO letectvem od roku 1948 a bylo to známý jako Project Sign, že to začalo a pojmenovali to vlastně v těchto z těch letech Project Sign, pak to přejmenovali na projekt Grudge a potom to přejmenovali zase na Project Blue Book v roce 1953. A ze všech těch hlášení toho pozorování UFO bylo 11 917 vysvětleno. Takže vlastně, když si to vemeš, tak 3/4 z těch všech vidění toho UFO bylo vysvětlených nakonec, že to byly nějaký, většinou jsou to balóny ve vzduchu nebo nějaký, dokonce takový ty letadla, že jo, takový ty spy letadla, jak, že jo, mezi Rusko a Amerika, tak furt to tam jako lítá, aniž by o sobě si dali vědět samozřejmě, protože chtějí zjistit věci, mm-hmm. Tak si tam prostě lítají a proto vlastně ta americká vláda neví, co to je, že jo, protože tam letí neohlášeně a většinou to jsou takhle ty spy letadla. Okay. Jsou to satelity taky často, letadla. A nebo jsou to taky často blesky, odrazy, anebo počasí, že to dělají často i ty podmínky vlastně, které tak vypadají. Takže to neexistuje teda, lítající talířek. Ne, já si myslím, že to existuje, ale nevím. No a takže to je jako druhý fakt, to jsem si říkala, že je zajímavý, jak se to jako jmenuje, jak to bylo. Potom tady mám, že třetí fakt, že v roce 1953 byl vyvinut tajný panel pro vyšetřování pozorování UFO kvůli nárůstu. CIA přiměla vládu, aby vytvořila tajný panel pro vyšetřování. Chápe, že CIA donutili vládu, aby prostě, že tolik lidí ohlašovalo nějaký jako tyhle ty neidentifikovatelné předměty. Jasný, ale je to od roku teda 1953, mm-hmm. 1947 to začalo, no. To začalo. A až teď teda vlastně jako vláda tak řekla, hele, jako je to real prostě. Jsou tady mezi náma prostě... Počkali si skoro 100 let, no, nebo 80 let, no. Skoro 100... No 1947 skoro, tak kolem 80 let. To nevadí. Nebo 70, 80 20, let počkali, než 20, to řekli, že jo? 24. Přestaň na mojí matiku, já mám špatnou matiku, já se hrozně moc omlouvám. No, to je zajímavý. Tak, potom tady mám další, čtvrtý fakt, že byl kult mimozemský, který se jmenoval Heaven's Gate, což je jako nebeská brána. A oni si mysleli, že letěla vlastně kometa na Zemi a že za tou kometou se skrývá mimozemská loď. Jasné. No a ten kult, by the way, teda vedl Marshall Applewhite. A všichni ty členové prostě všechny přesvědčil o tom, že teda přivítá. Kolik jich bylo jako v tom kultu? Jakože? Nevím, ale každopádně to na konci dozvíš, nevím kolik celkem, ale okay. Je tady to, že oni doufali, že opustí své tělesné schránky a vstoupí na mimozemskou vesmírnou loď a projdou nebeskou bránou do té vyšší existence. A tak spáchali sebe nežití dohromady 39 lidí. Takže vlastně dá se říct, že díky tomu fenoménu UFO tady bylo i tohleto jakoby znežití sebe. Teď je to potvrzený, tak třeba potvrdí, že to bylo správně, ale já jakoby tomuhle jako nevím, jak by tam ta duše jako docestovala.
popravdě. No spíš jako takový, jako hlavně mi přijde úplně blbost, že letí na Zemi kometa a za tou kometou se schovává nějaká ta kosmická loď, kvůli který se prostě sebe znežiju a hlavně jak to ten člověk jako ví, chápeš, jak ty víš, že za tou kometou něco letí? Jak ty víš, že letí kometa? Právě, ale to podle mě udělal ten vůdce, vždycky jsou to ty kulty, kde jsou potom slabší jedinci, který věří všemu. A my no takhle, budem... já jakoby hodně si zlý jelám srandu a oni mi to věří, ale to, že bych někomu tohle nakecal a on se zda... No počkej, ale ty bys toho byl schopný. Znežil. Ne, že jako tohodle z toho, že bys to udělal, ale já si myslím, že ty lidi by ti věřili všechno. I tohle z toho, kdybys to řekl normálně. Protože on má na tohle dár, jo? My mu všechno vždy hrajeme, vždycky se něco vymyslí. Ale jako kdyby tohle mě někdo řekl, jako, že se mám znežít a co pak? Ale tak to jsou podle mě lidi, kteří třeba všechno v životě ztratili a našli tato ten jako kult, v co můžou věřit. A prostě udělali tohle. A by the way, pokud tě zajímá jak, tak to bylo tak, že vypili nějakou smrtící tekutinu a pak si prostě lehli. A to bylo celý. Aha, jako... A pak je prostě našli 39 lidí. Přece není možný, že něco vypiješ a sežene d***. Jo. To musí mít nějaký proces, že jo, jako by tohleto, a to musí být dost nepříjemný. Ne, tak to seš tak třeba minutku, no. Jako, já když se najím, tak pak si připadám jak dead, ale to asi se k tomu nedá. To asi takový pocit nebude, jako když se najíš, si myslím. A tohle bylo ale hodně je hrozně zajímavý. Zvláštní, že jako kvůli chápeš tomu fenoménu, že tam je ta vesmírná loď, jo, no. Takže vlastně za to může taky tohleto. Tak to mi taky přišlo zajímavý. Potom tady mám pátý díl. Už jsme po pátého dílu. Pátý díl, ne, pardon. Mám tady pátý bod. A pátý bod je ten, věděla jsi, že existuje pojištění proti, před jako, když tě unesou mimozemštění, pojistka. A komu ji vyplatěj? Tisíce Američanů, no těm pozůstalým, když zmizíš. Asi. Tisíce Američanů uzavřeli pojištění proti mimozemštěnům. I když se to zdá absurdní, existuje velké množství lidí, kteří uzavřeli pojištění proti únosu mimozemštění. Jeden pojišťovací makléř, Mike St. Lawrence, prodává toto pojištění již 34 let. Prodává pojistku proti únosu mimozemštěny v hodnotě 10 milionů dolarů za pouhých 24,95 dolarů. Scam. To je jak Amerika. To jsou prostě skémy na lidi. Ale já nevěřím, že to je... Tak nemůže to být ském. Ty mu prostě zaplatíš... Kluči jsou blbí, že jo? Měsíčně budeš platit takhle 25 dolarů. No. Zmizíš. Tak teleshopping, čekáš, že přijede Ferrari a dostaneš úplně... Ale představ si, že uděláš na schvál svoje zmizení, domluvíš se s někým tvým pozůstalým, že dostanete 10 milionů dolarů, že jemu dáš třeba půlku. Ale tohle je možný jenom v Americe prostě. Jako. No, tohle to jako v Česku, asi, jo. My Češi... Představ si, že by si přišel a řekl, že chceš založit pojistku, na, jako pro, když tě unesou mimozemštěni. Archanděl Uriel a tak. Třeba. Ale jako přijde mi to jako docela zajímavý fakt. Jako. To jo, no, to je hustý. Že jo. Tak, jako šestý, ne díl, ale bod, já nevím, proč budu říkat díly. Šestý bod, tady mám, že starověcí římští učenci psali o podivných leteckých pozorováních a historik Livy napsal o štítech Arpis, které byly vidět na obloze před 2000 lety. Počkej, tak třeba my jsme jakoby v prostoru a jsme hmota, ale co když oni se pohybují v energii? Chápeš, máš dimenze, že jo? To je, na základě toho je vlastně jakoby natočený Stranger Things. Víš co, že je jako jeden čas a v tom čase máš různý dimenze, takže třeba oni tady s náma žijou celou dobu, jenom v jiný dimenzi a přeskakují do naší, chápeš? A co když jsou ty mimozemštěni v hlubinách moře, oceánu, dole? Tam, kde to není probádaný. Hrozně dlouho byla NASA vlastně na zbádání právě oceánu. A že potom v nějakém roce z ničeho nic jako přestali a vrhli se na vesmír. A že je zatím ta jako myšlenka, že objevili něco, co jako by lidstvo nemělo vědět. A prej našli něco tak tohle se říká, že našli něco tak hroznýho dole, že začali hledat něco, nějakou planetu, kam bychom se mohli přestěhovat. Ale pak ještě mám jednu myšlenku. No. Představ si, že žiješ svůj život. Mm-hmm. A
A když ležíš na svý finální posteli a znežiješ, tak se probudíš.